hosty vítám a něco si řekneme o té historii a co to vůbec ty čtyři adventní neděle jsou. Vánoční svátky jsou za dveřmi a dnešním dnem začíná tzv. Církevní rok. Během něj křesťané znovu prožívají jednotlivé události ze života Ježíše Krista a advent nás má připravit se na příchod Boha do srdce člověka. Advent by nás měl proměňovat, týden po týdnu nás vést k jednomu cíli, dotknout se smyslu života a dotknout se své duše. Dnešní první adventní neděle je tím správným časem pro uctění rodiny, národa, země, našich kořenů. Čas na rozjímání o tom, jaký máme vztah k domovu. Druhá adventní neděle je ve znamení vztahu. Znamená to uctění všech vztahů z minula, současnosti i budoucna. Poděkujme proto všem našim blízkým, které máme rádi a jsou nám oporou v našem životě. O třetí